Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tu mám dneska takovýhle latexový šminkovací set. Tím se dají namaskovat realistické rány. V téhle 9dílné sadě je například umělá krev nebo tahle latexová tekutina. Tím si pak člověk může namaskovat takovéhle zranění. Už jsem tu jednou ukazovala takovéhle zranění s nůžkami, ale to jsme neměli takovýhle speciální set. A já to teď tady celé rozbalím a podíváme se, co tam všechno je. Tak jako první je tady divadelní krev, nebo tedy umělou krev. Dále je tu malá houbička, další lahvička s umělou krví. Ta tady vypadá o dost tmavší. Taky to vypadá, že v téhle lahvičce je té tekutiny víc než té předešlé. Dále je tady šminkovací krém. Ten je v takovémhle tmavě šedém, skoro až černém odstínu. Jako další mám pleťovou barvu, to je tedy asi na pokrytí nějakých pleťových nesrovnalostí. Dál černé, zelené a hnědé šminky. A tady už flaštička s tekutým latexem. Tím se potom dají tvarovat ty rány. Je to vyrobené z přírodního kaučuku a latexu. Takže samozřejmě není to vhodné pro lidi s alergií na latex. A jako poslední tady máme tedy bílé šminky. Dohromady tedy opravdu 9 dílků. Ještě je tu malý aplikátor a samozřejmě návod. Bohužel tu tedy není žádný obrázkový návod, jak si vyrobit takovouhle strašidelnou ránu. Je tu spíš jenom varování a napsané je tu, co všechno v tom setu je. Já možná zkusím v jednom z příštích videí vyrobit takovouhle ránu, ale pro dnešek jsme si alespoň ukázali, co všechno v téhle sadě bylo. Já děkuji za sledování, pro více videí navštivte můj kanál a tam můžete odebírat zdarma. A já se budu těšit na příště u Hraj si se mnou, hračky pro děti.